5, 7, 12, 13, 16, 18, 20, 24, 48, 50, 8, 20, 4, 7, 11, 7, 9 a kolik je 10? 9 a 1 je 10, 1 dolů, 1, 7, 15. Dobré jítro, pane revidente. Jsem dobré jítro, co si přejete, co jste? Pan ředitel si přeje s vámi mluvit. No? Pan ředitel. Asi. 106. Ale řediteli, pane Hadimrško, byl jste vždy vzorným a přesným úředníkem. Rychlík do Prahy odjíždí asi o 10:30. Firma Zlatník a spol. Je v korunní třídě číslo 10. To se ostatně zeptáte strážníka. Pane řediteli, já mám jet do Prahy? Ano. Dnes? Ovšem. Pane řediteli, nemohlo by to být až zítra. Proč? My totiž máme schůzi dobrovolných hasičů a já jsem náčelník. Bohužel ne. Jste jmenován vrchním revidentem. Gratuluji. O, tady jo. Pojedete do Prahy udělat tam pořádek. Ano. Nijak to tam neklape. Osi. Čeká tam na vás pan generální ředitel Bruckmann. Mě čeká osobně pan generální ředitel Bruckmann? Zkoumali jsme dokonale finanční situaci vašeho závodu a konstatovali jsme, že vy jste vlastně už dávno plajte. Vážně? To jsem nevěděl. Ale my to víme. A víme dokonce i to, že vaše soukromá vydání vás zničila.